We are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Flight attendants and cabin crew, please. Dámy a pánové, vítáme vás u nové epizody jménem The Forest. Doufám, že se vám to bude líbit. Jsem tady společně s Hansem. Tak, Čau. teďka jsem ten černý já. To je začátek na to. Dobré, já se najím. A vezmu se nějaký Já se pití. taky napapám, já už jsem si za uši sekerku. Pokud Kámo, nevíte, to že? tady chce proutit celý. Chce to tady Jo. proutit celý. i na hajzlu jsou občas věci, jo. Tak. Pokud nevíte, o čem je to hra The Forest, tak jste mentálně opožděný, ale taky hra The Forest je o tom, že jste spadl z letadla, což asi jste viděli na začátku na úvodu. Spadl jste uprostřed lesa, jsou tady různé příšery, různé věci, které vás chtějí zabít. A váš úkol je najít vašeho syna, který na začátku zmizel nebo ho ukradla červená příšera. Takže tam mě zajímá, Dobrý. kde je náš syn? Počkej, je to náš syn, nebo můj syn, nebo tvůj syn? No jednoho z nás je to syn. Řekl bych, že toho bílýho je to syn, když je bílej. Tak je to můj syn, jo. No, je to tvůj syn. Hele, kam půjdeme každopádně? Spratek malé, bych ho nechal, ale nic, co? Kam půjdeme? Ale někam k rybníčku. Potřebujeme zdroj No pití. takový najít rybníček. No, však. Chtěl jsem to navrhnout. Hele, tady je krásná planina. Kde jsi? Doporučím ti kácet takový ty keříky nebo nevyrostlý stromy kvůli listům. Ty se budou potom hodit. Jo. No já z toho hlavně chci ty styky, protože... Já už taky mám full a už je nemůžu nosit. Já taky. Pohodky. Kde jsi? Já tě nevidím. Už to vidím. Tak je mě. Jo, tamhle jsi. No ale tady jsou kufry, nevím kam jdeš. Jo, tam jsou kufry. Jo. Iž. Ale další tyčinka. Kámo, fakt ta hra se mi snaží naznačit, že asi mám začít žrát. Kámo, k čemu mám peníze doslova. Tamhle nějaký kontejner. Jo, ten tam se budeme podívat, ale já chci hlavně tam dopředu. Tam můžou být No. želvy. Potřebujeme zabít želvy. Já vím, že to Jo. zní morbidně, ale to nám dá ten krunýř a potom můžeme postavit tu čističku vody. Jo. Normálně trh po Tak policii. protože jednu želvu. Každý může mít jenom jeden krunýř. Potřebuješ do hlavy, jo? Jinak ho nezabiješ. Jo, trefil jsem se. Kámo, to zní hrozně morbidně, že trefil jsem se. ADHD. Jo, a tady můžeš mít i bomby, koly a takový ty prostě balíčky. Ne, sorry, tady jsou počítačové součástky, ty potřebujeme. Já nechci spoilerovat na co, ale vím, že je potřebujeme. Prostě potřebujeme, tečka, čárka, vykřičník. Přesně tak. Tady je další želva. Ale našel jsem nějaký další seznam. Kde? Tady v tom kontejneru červeným. Já už nemůžu tam. A to je seznam pasažérů na tom letadle. Je nám to k něčemu užitečný? Myslím, že to má něco společného s příběhem. Jo. Takže úplně zabije ty želvy i kvůli tomu masu, jo. Tak chtěl si, abych sbíral i počítačové součástky, hej.
Já už mám všechny, já už víc nemůžu. No já teďka taky. Já už nemůžu vzít víc jako masa. Ale já bych to dal tady na kopci, ten co je nad náma, v tom lese, co ty na to? Se ti vážně bude chtít chodit tak daleko pro vodu. Proč provodu, jak daleko provodu? Ale podívej se, pojď tady k tomu žlutému kontejneru a tamhle je vole ta domorodská vesnička. Raidne mi? Tak jako za mě by to bylo jako dobrý, kvůli tomu, že jo, teďka je to takový to, že jo. Tak já už mám taky max těch počítačových. Tak pojď do té vesničky. Či já potřebuji zabít ještě jednou ptáčka, kvůli vypeřím. Jo, ty chceš luk, viď? Ten je hrozně OP, tady. A samozřejmě ty ten luk, tak na začátku, je docela k ničemu, ale ty na ten luk můžeš dát takzvaně nějaký speciální věci, už nevím, co to je potřeba. Ale ty můžeš udělat i ohnivý šípy. Jo tak. To moc lidí neví, ale jak máš molotov, tak máš i ohnivý šíp. Domorodci za tebou. Nabíjej na tebe, jich tam hrozně moc. Kde jsi ty? Já jsem ve vodě. Oni jako do vody půjdou, jako sem, ale nepůjdou do hloubky vody. Oni na mě plavat, ale jako vody se nebojí. Tak jdem? No já jsem si jako půl kolčů a jdeme. Pojď. A to, že leží, tak je vlastně ještě jednou. A obere pořádně. Rozpracuje, vezmeme ruce nový. Nebyli náhodou ve 4? Že? Nebyli ve 4? No, zmizeli. Tak nestěžuju si, víš co? No já taky ne. Dobré, já tady nahoru. Tady je většinou jenom výhled, je tomu tak. Já jsem tě zase ztratil, ale jsem fakt pičat. Jo, tady jsi. No tak plaveme k té vesničce? Nebo to chceš He! No tak to nebudeme plavat, tamhle je další vesnička. Vidíš, kolik jich tam je, do prdele? Ty asi nepůjdou férovku, co? Úplně ne, no. Ale my jsme profesionální, nebo já jsem profesionální PvP hráč ve Forest, takže v klidu. Jo, já taky. Takže úplně tady to může i neblokovat, takže když máš lidskou staminu, tak to může neblokovat. Jako furt ti něco ubere, ale málo. V klidu, než oni napadne první tebe, jinak to nemá cenu je nahánět. A teď to už jde bojovat, to je to už. Stůj. Já vezmu tady toho napravo, jo? Nejběž se. Oni potom vyberou na tebe. A ty už bojuješ. Každopádně tady to jsou ty ovoškliví, tady ty lezou i na stromy, to je ten problém, že oni na tebe můžou skočit ze stromu. Tady ten má klacek, vidíš ho? Ono zachraňuje. Ono může ji zachránit a odnese si ho. Ale klacek chci, ne. Tady jsou hlavně stany. Tady? Pozor, tady je na stromě, jo, jeden, on na tebe skočí. Jo, no. Čum. Víš to? Vidím. On skočil. Nevím, tady můžeme i spát, pokud se nepletu, je tomu tak. Takže jen tady bych přečkal noc. Jo, on tady, jo, skočil dolů. Pojď sem, ty sračko. Každopádně oni běží těma mrtvolama a nějak se modlej, nebo co dělají. Příště, tak je nech, ať... Ale tamhle jsou další. Věř mi, čum co bude dělat. Čum, necho vařit. Ujebáš, kámo.
Ne. On mi zdrhnul. Hele. Pojď se, Tady. chytni ho. Tak, chytl se. Ale tamhle jsou další ty domorodci. Oni se budou v Dobrý, Unii, ještě bude třeba 15. pojď to rychle prolutit. Pojď. Vezmi ty domorodce a dej na hromádku. A potom je všechny najednou zapálíme. Obou kosti. Ale nezapaluje teď, až bude noc samozřejmě. Nemusí být přímo na sobě, ne? Ne. Tady je jeskyně rovnou, pokud se nepletu. Pojď na Jo? saplatu. A jo, pletu se, je to jenom kámen. Jo, ne, je to jeskyně. Tak víš, co nás čeká v druhém díle? Nevím, to ještě prozkoumáme, přečkáme noc a ukončíme bychom to. Já bych tam první díl nějak zbytečně nenatahl. Hele, bacha. V klidu. Potřebuji hlavně Tak lano. pojď. Sežeň mi lano a Já zabiju jako- je. Asi víš, jak je zabiju, ale... Chraň mě, jo, já si povím, jestli mám lano. Nemám lano. Ach jo. Tě rád chránil, jenže ten... Oni ty zmrdi běhají po Mám pláži. lano. Teď mě chraň, teď mě opravdu chraň. Jedno lano, 2 styky. A co potřebuji ještě? A látku. Yes. Jo, tak 1 styk, sorry. Běží. Teď si vezmu pírka, chraň mě, já nemůžu. Vezmu si styky. A teď si vezmu tady to, yes, jsem to pokazal, dej to do ruky. A začíná zábava. Já nevidím, joha. To je problém, že já nevidím, já nemám. A když mi budeš svítit, tak já ho zabiju. Dostal? Au. Dobrá, to luky k ničemu v noci. Já potřebuji světlo. Luk je podle mě užitečný jenom za dne. On je dobrý, jako, ale já Hele, potřebuji... bacha, tamhle další 2 na pláži. Já potřeboval takzvaně Jeden jako... sem běží. Já potřeboval ten, že jo. Ty hajzel. Mrtvej. Jo. Poslední. Sice mi zabili třeba 20, ale nevím, kdy jsou ostatní. Takže jsem jenom 3. No jasně. Chceš, opracuje nejdřív, opracuje. Do prdele. Já mám to fakt nepříjemný, oni jsou kolem nich mouchy. A můžeme Prostě- spát. Prostě no, nejdřív to opracujeme, ať si máme co ráno jíst. Tak dobrý, máme opracováno. Ještě ne. Já potřebuji, aby byly bez jakýkoliv částí, yes. Teď kde je ohniště? Jsme ho zničili, Náze je všechny, tady ty části, který už jako nemáš jako opracovat ty názvy na to ohniště, jo. Ale schořej. Teď ten má ještě ruku. Já jsem si na všem sorka. A mám přitopenou pořádně. Rovnou jí postavil jedno takový kouzlo. No, kde to je? Hele, tady určitě nebudeme trvale bydlet, si myslím. Ne, to rozhodně ne, ale přespíme tady nějakou hrozně dlouhou dobu. Už jako. Ale tak se pojď vyspinkat. Jo. Hotovo. Tak to Hele, takže, to tam názej. Ty ruce a takhle. hele, já mám jako
chceš tam fakt ty ruce nebo kvalitní maso? Ruce, to kvalitní maso si dáme na ohništi. Yes. A ještě Tak já sundám Larryho. Yes. Yes. Jdeme spinkat. Tak. Jak dlouho natáčíš už? 21 minut, málo co. Jo, tak to ještě dáme. Tak to ještě musíme chvilku natáčet pro tebe. No, každopádně bych to viděl tak, že bych se šel podívat teďka přes ten druhý břeh určitě. Nevím jak ty, ale já jsem určitě šel přes ten druhý břeh. Nejdřív se najím, jo? Jo, já taky. A ještě se musím napít, takže... Sorry, jedna sodovka jde pryč, no. Však v pohodě. Jak ještě najdeme? To pak ti nechutná, vole, kanibalismus? Máš tam i pořádný maso, neboj se. Tak já bych rovnou šel, já se ještě teda napiju. Já už nemám alkoholčů. A tak alkohol postačí, tak dám. No, tak jestli se budeš motat, tak jako ti trefím. Ono Chceš to přepravovat nebo to obcházet? Přeplavat. Ono je vodě se ti nic stát nemůže prakticky. A teoreticky? Můžeš se utopit. To zní jako strašná zábava. Ne, samozřejmě joke. Netopte se, jo, není to zábava. Není no, teď můžu potvrdit. A ani není zábava jíst v domorodce a lidi, jo? Jako. A hlavně není zábava nikoho zabíjet. Všechno, co tady vidíte, tak je jenom hra, jo? To neskoušíte radši. Nenapodobujte hry. No, tady to, kdyby někdo napodoboval, tak je to horší než GTAčko. No když si to vezmeš, tak jako jo. Pak v GTAčku můžeš být i v klidu, že jo? Tady ne, tady prostě to nedá na výběr. No jako dá, můžeš se nechat sežrat. No tak to je fakt zábava. Nenechávejte se sežrat, kurva. Taky není zábava. No záleží, kdo tě žere. Jak to myslíš? Tak kdyby mě třeba žral Babiš, tak jako... Pořád lepší, než aby mě žral nějaký domorodec. Těžce nesouhlasím. Ale nejsem si tím úplně jistý, ale mám takový pocit, že tady nahoře se dá z toho vypít. Mám dobrý pocit, taky. Když si tak pamatuju na svoje léta, tak pamatuju si špatně. Jako já nevím, jak si to tak rychle zvládnu, že Jo, já jsem teprve sem doplaval. Jo, jde napít, ale potřebuješ takový speciální spot najít. Hele, mrtvej delfín. Ne, žralok mrtvej. To je jako, ty neživýho šroloka, ale nejdeš mrtvýho šroloka. Takový A divný chceme, mám ho naporcovat? Jo, to je maso. No, myslím, že to je maso, ale nejsem si myslím. No jenom hlava mi z něho padla. Aha. Fej. Jsou zmrdi. Tak pojďte no. V klidu, já současně si dopojím staminu, počkej. Víš co? Na tohle testu. Jeden zásah. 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 Dead. Zásah. Zásah. Nech ho. Zásah. Vysnu jsem. Ohnivý šíp, ten jsem si vypěl to zbytečně. Počkej, jako ukážu na videu, jak to A funguje. já nemůžu, mě by zabil. Aha. Tak on s tebou bude hořet. Čum. A rovnou, nejlepší je, že to maso rovnou opeče.
Wow, to je super. No fakt, to může rovnou snít to pečení, nebo už se nepletu. Protože když ho opracuješ, tak by to pečení nemá jedný. No já bych nerad chytil. Ne, tak není. Jak, kámo, budem bojovat nohou, čum. Čum. Jdem. No už. Tam, Jdem? Ok, jdem. dobré, kde Já bych postavíme ještě tu nějaký base? listí, vole. Kde postavíme tu base? Tady je ten potuček, tady jako se dá pít, jo. Ale potřebuji takový Ale speciální, kufry jsi tady nechal. že? Tady jsou kufry. Aj. Ale tady je potuček, tak by to na mě tady u toho vodopádu, to je i pěkný vibe. Mám místo, Jako kámo, kde místo? mám místo. No, jo, tady. No, tady se dá i pít. A dá se tady, no tak to bychom chodili dolů, při nejhorší. Dá se tady pít, ale potřebuji takový speciální spot si najít. Ale ty musíš jít někam, no tady asi nepůjde. Jo, tady jde, tady takhle, tady. Yes, nevidím. Já už vidím. Dobrá, Hele, divočák. ne, já mám žíp, já mám luk. To je zmrt. To je kanec. Je mrtvej, už je mrtvej. Dobrý. Však Tak. dostal one tap tím ohněm šípem. Máme maso. Ne, máš kůži, teď mám maso. Já taky mám maso. Tady jedno víc, tak já vezmu takhle. Trofej. Ne, tu nechci. Jako chceš třeba postavit... Čekej, jo. Pojď se podívat sem nahoru. Co tam? Tam. No a co? Však Dobrodec. oni se spawnou jenom když jsi tady, jakoby na tom jejich území. Oni se jinak nespawnujou. Jo? Jako oni se budou spawnovat, ale tady se spawnují jenom když jsi na tom území, jinak ne. Prase. Tak ho vem. Já lutím kufry. Dostal? Lavičku. Utíká. Jo. Hmm. Piče, já zmysnul. Je mi k něčemu ten sák? Dead. Je mi k něčemu ten sák? Nevím. Mi něco píše Fishman. Hele. Čum ne. Přijď se podívat za mnou. Pojď dolů zpátky. Hej. Já bych ten barák třeba postavil tady. Takhle hezky tady máš okýnko na výhled. Čumne, tady barák, takhle, vole, můžeš výhled z okýnka. Jo. Ti něco ukážu.
že už jsi teda barák. A jdeš int? Ty jsi int? Tohle co? Tady máš výhled, krásný. 89 logů, jo? Máme hned. Jo? Jo, my to můžeme i trošku zvednout, jestli chceš, abychom to trošku vyrovnali. Co jste na to? OK. Vidíš to? Nevidím, vydrž kraftím. Teďkon, když si vezmeš, tady někde to bylo. Tady. Tak my to můžeme dodělat samozřejmě. Takhle. Samozřejmě ty schody se udělaly jako poslední. A už to uděláme jako první, bychom udělal tady to. Sbírej ty jo, styky. Já mám full sticky. Tak je tam dej. Tam. No, Jo, jsem. aby sbírat. Halo, halo? Nemluv. Třeba kdybyste náhodou chtěli díl, že bychom mluvili jenom na vysílačkách, tak to není problém a zkusili bychom Au? to. No zkusili. Jenže kámo to bude otravný. Třeba budeš muset, buď si vybereš, že budeš chodit s vysílačkou, anebo s baterkou. Jaj, to budeš vám ty kopec. Při fajtění. Přivatěný budeme spolu, že jo? A jako... Jasně, jak se mluví do hry. To bych řekl, že je problém budoucích nás. Trošku. Trošku. Odkys. Jeden styk, pojď. Jo, tak běžím. Může mě přestat. Tak a tak víš co, myškáte stromy a já to beru.